Nazdar lidi, tu nové video na tomto kanále, no a dnešní video bude slibovaný Ask. Zuzko, ne, dneska je to Ask, dneska nejdeš dělat nic ty, lidi se nás ptali na nějaké otázky. Dneska je to můj Ask a neptali se nás nebo tebe, ptali se mě na otázky. Co? To nechápeš, dneska je to prostě moje video, nebudeš hlavní hvězda furty. Ale... Žádný ale. Jdu na to dneska já. Vypadni. Dobře, tak si tady sedni místo mě a čti si ty otázky sama. Pak, když jsi tak chytrá. Tak, konečně jsme se jí zbavili. Takže začneme ještě jednou. Čau, já jsem Zuzka a kdo mě neznáte, tak mě teď trošku poznáte. Protože Evina pořád za mě odpovídá a furt říká nějaký věci, které ve většině případů nejsou pravda. Tak jsem tu dneska já, abyste se dozvěděli pravou odpověď, jak si to všechno myslím já. Bez dalšího okecávání, jdeme na to. Pokládali jste mi nějaké otázky na náš Instagram, asi nás tam sledujte, to Evča většinou říká. No a my se na ně jdeme vrhnout. No, tak čti. Vypadám snad na to, že si ty otázky budu číst sama. No pěkně mi je budeš číst Co? Ty. Zuzko, tak jakoby nejčastější otázka tady byla, jaký máš nejradši pamlsky. No, asi tomu neuvěříte. Ale nejlepší pamlsky jsou za mě ty, na který mám v tu chvíli chuť. A který taky pořádně smrděj. No ok, tak další otázka, viděla jsi se se svými sourozenci? Já mám nějaký sourozence. No, ale asi jo, když se na to ptáš. No, tak někdy jo, asi. Když jsme byli všichni přišel u mámy. Tak někdo další se tady ptá, spala jsi někdy pod stanem? Jo, jednou jsem spala pod stanem. A ne sama, ale s mojí kamarádkou Zijou. Tu určitě moc dobře znáte z našeho Instagramu. No a Evina tam blbla ještě s Emčou. Takže jo, na tohleto stanování nikdy nezapomenu. V létě to bylo fakt fajn. Ale teda... Pelíšek je lepší. Pak se ti někdo ptá, jestli se tě zlobím. Ani nevíte jak, měla by dostat teda flákanec. Pak se někdo ptá, kdo je tvůj nejlepší kamarád. To víte, tahle otázka je hodně těžká, protože kamarádů mám fakt spoustu a mám je fakt ráda, takže... Na tuhle otázku se mi úplně třikrát odpovídat nechce. Pak tady někdo píše hav, hav, hav. A ode mě chceš slyšet jako mňau, mňau, mňau? Já mám trošku vyšší inteligenci, než abych říkala hav, hav, hav. Další otázku. Dál to je, máš raději pelech nebo postel? No, z téhle otázky se mi úplně chce spát. No, tím, že do postele nemůžu, já vím, je to divný, že teď na té posteli jsem, ale je to jenom kvůli vedru. No ale tím, že do postele nemůžu, tak pelech. A stejně mi tam je vedro, takže pelíšek. Dál to je, kolik by si byla schopná sníst jídla za den? Ale takhle, abych byla upřímná, já zase takovej žrout nejsem. Ale kdybych měla mrsnej den, tak podle mě hodně, ale protože... To takhle nedokážu odhadnout, matika není moje silná stránka, tak přesně ti asi neřeknu. Ale třeba vám to někdy dám vědět na Instagram, takže nás tam sledujte. Pak se někdo ptá, kolik máš chlupů. To sice nevím, ale mám jich určitě víc jak ty. Zuzko, plánuješ dalšího pejska? Dneska je to můj ask, takže to nejsou otázky na Evinu, takže já logicky nemůžu plánovat nějakého dalšího pejska! Děkuju za pochopení. Pak ti Jouča píše. Co si myslíš o tom, že ti Lady vylovila balonek z jezírka? Upřímně? Asi mi to bylo jedno. Hlavně, že jsem to nemusela lovit já. Zuzko, budeš mít štěňata? To si jako myslíš, že si jen tak můžu odkastrovat nebo co, abych tady mohla být s nějakým frajerem na poli štěňata? Ne, nemůžu, prostě nemůžu se odkastrovat, chápeš? Chápeš to, chápu, že někomu to nedojde, ale bohužel odkastrovat se nemůžu, takže... Štěňata nebudou, jsem za to převelice ráda, žádný malý smrady bych nechtěla. Zuzko, jsi ráda, že máš zrovna mě za paničku? Hele, jako jo, ujde, mohlo by být i hůř, takže je docela dobrý. Dá se tady někdo ptá, Zuzu, chtěla bys jíst barf, nebo jsou pro tebe lepší granule? Hele, takhle, barf je super, o tom žádná, i mě to fakt hodně chutnalo, když tam jíte to masíčko, okurku a mrkev a všechny různý jiný přílohy, je to prostě mňamka. A i mý psí kamarádi mi do ouška šeptali, který to papají, že je to moc dobrý, akorát moje bříško úplně na to stavěný není, takže mi to prostě nesedlo. Je pro mě mnohem lepší jíst granule. Ale pokud určitě barfujete, můžete mi to napsat do komentářů. Pak se někdo ptá, jak se máš? Nebudu jako všichni. Že řeknu, ach, zase tahle otázka,
Ale děkuji za optání, mám se skvěle, protože jsem si z Eviny udělala otroka. Dále tu dotaz, si ráda, že jsem pořád doma a ne ve škole? Hele, musím říct, že docela jo, protože takhle spolu strávíme mnohem víc času, mám jí tady hezky doma, můžu jí radit s domácíma úkolama, no, kecám, prdím na ní, ale aspoň asistuji pod stolem, chodíme spolu ven, jíme spolu, hrajeme se spolu, cvičíme spolu, celkově máme spolu strávený čas mnohem víc. Máš mě ráda? Jasně! Tak jsme na konci mého videa, doufám, že se vám líbilo. Pokud se vám video líbilo, určitě tady zanechte velký palec nahoru, blížíme se k 2000 odběratelům, takže hoďte i odběr a napište nám něco do komentářů, budeme mít radost a příště už uvidíte i Evinu. Tak jo, mějte se moc hezky, děkuju za zhlídnutí a pac a pusu!